Krásný den vám přeji z Říčan u Brna. Dneska mám pro vás opravdový skvost. Nemovitost z roku 1922, momentální dispozice 4+1, ale s možností rozšíření o další 2 bytové jednotky. Pojďte se podívat. Zaujala vás tato nemovitost? Takových příležitostí nebývá mnoho, tak mi neváhejte kontaktovat pro více informací a domluvit si prohlídku. Miroslav Klepáček, Remax Zdolů z Brna.